Pane trenére, po dnešním zápase s Hodonínem můžeme konstatovat, že to byla výhra po více než 4 měsících. Naposledy Znojmo porazilo ve FNL Žižkov 29. března. Takže možná i z tohoto důvodu radost. Nebo jak jste to viděl? Tak radost zase obrovská ne, ale je pravda, že každá výhra potěší. Hráčům dodá nějaký sebevědomí. Dneska jsme to měli těžký, protože soupeř hrál aktivně, měl tam rychlý, dynamický hráče, což nám dělalo problémy. My jsme naopak se snažili hrát profesorsky a neplnili jsme vůbec ty věci, které jsme si řekli absolutně od začátku, ne? Takže s tím jsem nespokojen. Samozřejmě nastoupila zase úplně jiná sestava, tak to bylo zase, nebylo to plynulý, čili to byl náš problém a v druhém poločase, potom když jsme to vystřídali, tak už ta hra byla trošičku lepší, ale pořád je na čem pracovat, protože nejsme stále, jako nevíme, kdo kde kam má běžet, i když to trénujeme na tréninku, teď jsme začali, takže ještě nás čeká hodně práce. Přitom ale ten čas už se poměrně krátí. Jestli se nepletu, tak už vás čekají jenom 2 přípravné zápasy. Tak nejste z toho nervózní? Tak nervózní nejsem. Možná, že nás čekají 3, protože v úterý jsme domlouváme se Zbrojovkou s Bečkem, takže 3 zápasy a teď už pomalučku budeme trénovat i tu herní činnost, protože doposud jsme se věnovali převážně nabírání fyzické kondice, takže věřím tomu, že se, co se týče herní stránky, zlepšíme. Napověděl vám ten dnešní zápas třeba o nějakých postech, nebo je to opravdu zatím zkoušení na všech pozicích? Je to zkoušení, ale napověděl. Líbil se nám útočník z Haiti, Doublete, předpokládám, že vám také. Mně se taky líbí a vypadá to, že by to mohl být rozdílový hráč, takže myslím si, že jeho služeb využijeme. Jeho přednosti jsou, předpokládám, rychlost, dokáže si zpracovat míč, i ty výškové parametry jsou na asi 3. ligu určitě výhodné. Souhlasím s vámi, ale ještě je to o tom, aby se s náma trošku zžil, sehrál, takže věřím tomu, že to bude jenom lepší a lepší. Budete ještě hledat někoho na zkoušení, nebo se vám sami hlásí hráči? Jak to vůbec je s tím výběrem? Zasahujete do toho vy, nebo je to nějaký triumvirát, či s panem Kalvodou, sportovním ředitelem, vybíráte, jak chodí hráči do našeho kádru teď? Tak samozřejmě já na pana Kalvodu tlačím, takže on má práci a pak to nějak konzultujeme spolu, po případě hráče vyzkoušíme. A ne, že by se nám hlásili, to ne, ale prostě všude se ptáme, kde to jenom jde. Takže teď vás čekají ještě, jak jsme říkali, ty zápasy možná ještě s Bčkem Zbrojovky. Sestava se ustálí a předpokládám, že na generálku byste už chtěl nastoupit s takovou sestavou, se kterou pak půjdeme proti Velkému Meziříčí. Pokud budeme všichni zdraví, tak ano.